No ukáž, jak umíš brečet. Dele vajíčko, babojí. No, nervy, dindy. Nic mu nedáme. Dej už ten nos. Nezabíjej se. Dej. Tak, no. Podívej se, dlouha tam. Ježi, skoro je. Mňam, vycucám z tebe životek. Zmahla. Nebudeš mít, nic z tebe nebude. Nic. Jo, to je normální. Jak je dlouhý. Má plochy nohy? Musíš mu ho hodně mazat. Nebo nenávidí koupání? Ne. Jo. Díky. Ty máš rád koupání? Co? Viděla jsi ty komenty na Facebooku? Vynos. A slyší pískot? Okay. Uslyší? Ještě ne? Ještě ne, ale jako něco vnímá. Víš, takhle chce být v klidu, na ruce, houpat. To víš. A když na něho promluví, tak on se až zastaví a No dlouhé je moc, tyho, to mu bude dlouhé. Hrozně, podívej se na týden, na 14 dní. Po Vasilovi, že on bude vysoký. Čára bude on. To Vasilek spíš přibírá. Oni budou ještě vysoký Vasil. Ale on jde do dílky, dík. No je moje pušta. Iziku, babi novej. Jo, tak oni se teď budou měnit každý den. Se každý den bude měnit. Viď? A že on nemá ani, víš, chloupky tady, nic úplně čistoučké, uvidíš, má až bude. Ale že nemá ani odstavecí uši po Renatě. Podívej se, na to ty uši, jak cicilka. Nemá, všechno má perfekt, dík. A jak tady mají chloupky, ne, ty miminka, tak... Ale až bude velký, tak bude plešatý, to už vidím teď. On nemá ani... Na velký, on má velký kouty. Hele. I to má jako ty, prosím tě. Ne, to bude plešatý. Ty nemáš kouty. Má dva kolečka vzadu. Jo, on tady má dva kouty. Tak to má po mně, No. A tady ty velký kouty, jako to bude mít velký problémy s tím, jako já celý život. Tady má taky ty kouty, ne? Jo, lidi, jo, nesmí mít krátký vlasy. Koukujte. Ale zase bude mít hodně vlasů, hustý. Jo, babinový obočí. Zabiju se. Mňam. Čau. Nervuju, viď? Nedám ti pokoj. Kdyby tady byla Maja, tak by tě úplně vycucala. Se hají. Tak dá to. Teď pusinku. Dala jsem pusinku. Máš rád Georgi? Vasilku? Dala jsem mu pusinku. Dím, malu, že mu pusinku. Pojď mu dát pusinku. Děle, já budu šipu. Ty jsi Spiderman? Dí, dej mu pusu. On je taky Spiderman? Hlen. Ty vado, ty jsi to naučil všechno. No jde mu pusinku hezky. No na tvářičku mu dík, nebo na pusinku. Má hlad? No chce spát u toho. Celý den to chce mi puse a spát. Vej, babino. Vítaj se, dědeče. Musíš mu dát pod ním tamto. A proč pod ním nedáváš igely? To musíš dát pod každý miminko. To máš? To si dáš takovou šustiákovou tu, ne? Na toho dáš, na to dáš plinku a... Jo. To bylo. Ale tak to je vodička ještě. Ještě je to taková vodička. Jo. Taky můžeš to papat, mámo. Tato. Můžete to všechno papat. Já mám taky nervy, ty to nevíš? Tak teď to víš. Co on dělá? Tak jde,